Moji milí, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a jsem tu s dalším videem. Budeme si povídat u kávičky. Takže vám představím zase nějaký návody na pletení, které byste si mohli eventuálně pořídit. Povím vám něco o nějakých klubičkách. Ukážu vám, co jsem rozpletla. Do pletení v podstatě nic nemám, kromě té tuniky za mnohu. Já vám je pak ještě nafotím, abyste to viděli, dám to i na Facebook do skupinky a pochlubím se tam. No. A víc o ní budu povídat o té tunice v neděli. Nebo v pondělí podle toho, jestli budou u nás vrtat nebo ne. Teď poslední dny jsem prostě nemohla natáčet, protože se tady neustále vrtalo. Až do večera, takže smolík. Ono natáčet paneláku není vůbec jednoduchý. Navíc mi nebylo dobře. Včera jsem celý den prospala, protože na mě vlezla nějaká viróza a musela jsem to i vyležet. Dneska už je to lepší, snad mi neodejdou hlasivky a budu vám moc povídat. Tak. No, nejdřív vám povím, co jsem teda nahodila. Nahodila jsem na další šatičky pro malou. Takhle dál, abyste to viděli celý, tady je to obraný, se to roluje, tak to sešiju a obáčkuju, tak on to bude vypadat jinak, má takový dlouhý rantlík, no a je to proužkový. Z čeho jsem pletla? Ze zbytků, co mi zůstalo z Color Breeze, to je tady ta, jo. Z toho jsem pletla to tílko. Je to recyklovaná bavlna, kde je té bavlny 85%, 11% je polyesteru a 4% jsou jiné vlákna. V 50 gramech je 125 metrů a doporučené jehlice jsou 3,5 až 4. Je to super, že to je recyklovaná bavlna, tím vlastně šetříme naší zemi. Schachermajer na to je obzvlášť jakoby zaměřený. Všechny ty výrobky jsou green, takže jakoby zelené, že se snaží opravdu, aby se co nejméně škodilo přírodě při výrobě jejich klubíček. Proto se mi tolik Schachermajer hlavně líbí. Jo, jsem spokojená s kvalitou, ale další plus je to, že se snaží o udržitelnost. A to je v dnešní době hodně důležitý. Asi i pro vás. Vím, že v tom nejsem sama. Že i vy se snažíte, abyste měli co nejméně škodící klubíčka. On už i ten akryl není úplně tak špatný. Taky lecos už se dělá jinak. Není to už tak škodlivý pro to prostředí. Ale pořád je to umělá hmota. Ale vzhledem tomu, jak já jsem alergická, tak prostě budu používat materiály, které jsou mně nevadí. No ale bavlna mi nevadí taky. Ty druhé proužky jsou z Easy Cotton Spritz. Z toho jsem dělala malé šatičky. A to je tady. To je 50% bavlny a tady je teda 50% polyakrylu. Ta bavlna je příjemná na pletení, bude se to určitě i hezky nosit. Doporučené jehlice jsou 3 až 4. No. A v 50 gramech je 110 metrů, takže je to plus minus stejně silný. Takže to pletu oboje dohromady, že jo, na ty pruhy a pletu na čtyřkách. Jako jsem pletla ty věci z toho předtím. No. A ještě jsem nahodila sobě. Moc to není ta barva vidět. Je to víc žlutý, je to taková hezčí barva. Zkusím jinak. Netrefím tu barvu. No teď je to líp trošku vidět, že je to... Fakt je to taková krásná sluníčková žlutá s troškama červený. Třeba tady. Bílá v tom je. Protože to je... Moje ponožkovka Sluníčko.
To je klasika, ponožková příze Regia od Schechenmayera, určená na ruční barvení, to jsem si sama barvila. Je to 420 metrů na 100 gramů, 75% vlna a 25% polyakryl. Pletu to dohromady s Cotton Soft od Yarn Artu, což je 55% bavlna, 45 polyakryl a ve 100 gramech je 600 metrů. Nebude to klasicky úplně, že si to vemu na holý tělo, budu potom něco nosit, takže to může být z té vlny. Jinak já prostě, abych si upletla vysloveně jenom tílko z toho, tak by mě to asi sežralo. Mám to tak bohužel, no. Moc vám přeju, kteří to tak nemáte, že můžete nosit třeba 100% vlnu, i v kataci v tom plně lebedí, v nějakým, nevím, plotu lopy a podobně. To já bych nemohla mít, ale tak aspoň tak a takhle mě to nějak příšerně nekouše. Jo. Trošku jo, ale jde to vydržet, když je to s tou balonou dohromady. Tak to je to, co jsem já nahodila. No jinak pletu ještě ten šátek Mauro Uru, ten ještě pořád nemám hotovej, takže ho do zítřka nestihnu, ale to se prostě nedá nic dělat. Nebylo mi dobře, takže jsem ani třeba včera jsem nešáhla na pletení vůbec a zlobilo mě srdce, takže jsem musela i málo plíst, nemohla jsem plíst, kolik bych chtěla. No a je to, jak to je. Tak, teď si ukážeme, co jsem pro vás dneska připravila. Takovýhle krásný časopis. Je to časopis Freundin, to je něco jako kamarádka, přítelkyně, prostě něco takového. A tak se jmenuje jedna celá skupina přízí od Schechenmayera. My si představíme dneska dvě. Jejich víc teda, ale v tomhle katalogu jsou jenom dvě. Je v tom 20 skvělých designů pro vás. No, a co tam máme? Tady hned na první stránce. Vidíte i název. Máme vlastně Prouškománie, by se to řeklo česky. Takže první část se jmenuje Prouškománie, takže budou prouškovaný ty návody. Uvidíme, co tam bude. Ještě vám řeknu něco o těch dvou přízích. Je to Freundin My Everyday Comfort. To je 80% bavlna, 20% polyamid. V 50 gramech je jenom 95 metrů. A doporučení jehlice a háček jsou sedmičky až osmičky. Jo, a krásný barvičky. Vypadá to takový, je to takový to provázkový. Jo, jak máte ty spletený jakoby provázky. Já vám to ještě pak ukážu, když to uvidíte. A ta druhá příze se jmenuje taky Freundin, ale je to My Feel Good Hemp. A je to 56% jeliocel, 31% bavlna a 13% konopí. Takže je to takový fakt přírodní. V 50 gramech je 125 metrů, doporučený jehlice, trojky a čtyřky. Takže jdeme na to. Jaký tam máme proužky? Já vám to ještě ukážu takhle blíž, abyste viděli, jaký to je materiál. Tady jsou nejdřív je ta první a pak ta druhá. Vždycky jsou jenom některé barvy, které jsou použité na ty výrobky, co vidíme. Já si otočím první stránku a uvidíme krásný pletený a háčkovaný svetřík. Jo, tady to je pletený. Vypadá to teda fakt moc hezky a jak už jsme se bavili několikrát, s třapečkama nic neskazíte, třásničky všude, kam se podíváte. A i tohle háčkovaný je moc pěkný. Akorát si myslím, že to bude dost teplý, i když to je háčkovaný velkým háčkem, tak stejně to bude dost teplý. Nevím, asi bych se v tom, i když je to bavlna v létě, docela potila. No.
Pak tu máme něco upleteného. Tady to je z toho druhého, z toho filhem. Tak tady máme kraťásky takový, víte, že můžete mít upletenýho něco. Tady máme háčko čepičku pěknou. No, takový klobouček. V létě se hodí hodně, protože aby nás nebolela hlava, tak je šikovný mít něco na ní. Mě teda hodně zvládí sluníčko, já bez klobouku v létě vůbec nechodím. Nosím sluneční brýle samozřejmě, ale nosím i klobouk s širokou krempou, aby mi to stínilo. Navíc mi sluníčko nedělá úplně dobře na pleť, protože hned zarudne, někdy mám i pupínky, jo, prostě. Jsem nějaká choulostivá, no. Co s tím nadělám, prostě taková jsem. Takže, tady máme upletenou krásnou deku z toho My Feel Good Hemp. Jo, takovou brouškovou, barevnou, krásnou. No a tady je z Everyday Comfort, je krásná taška. To jsou všechno letní materiály, takže úplně super. No, co tu máme dalšího? Tady máme zase skupinku nazvanou, skupinku návodů nazvanou Každý den léto. A zase vidíte ty barvičky. Jo, tam to se dám takhle blíž. Jste viděla, jak to vypadá, ty klubíčka. A podíváme se, co tam z toho vyrobili. Tady mám nádhernou tašku. To, co slyšíte, to je náš pes se ukládá k ležení. Takže se omlouvám. Ona vždycky rachotí nejvíc, když já chci natáčet. No a tady tento to tričko je teda fakt pěkný. Mně se hrozně líbí u toho žlutýho ten vzoreček, ten asi si udělám taky. No a další, zase jiný vzoreček, ty dírkový vzory jsou taky nejvíc teď in, taky to vypadá moc hezky. Tady máme krásný háčkovaný šaty, kde raději háčkuje. No a tady máme takovýto tričko polo, to se taky teď hodně nosí. Prostě tričko, kde máte tady knoflíčky a límeček. No a nejvíce mi líbí teda tady tento píček. Myslím, aby byl vidět ten vzoreček hezky. No je moc hezký. A tady máme krásný kardigan. To moc hezký věci. Tohle je v češtině hodně jednoduché projekty, nebo velice snadné projekty. Já se si ukážeme, tady máme barvičky, to je to Everyday. A tady dole máme to Feel Good Hemp, ty barvičky, z kterých to bude. No a jdeme na to. Co malýho si můžeme udělat na léto? Tak samozřejmě gumičky do vlasů. Proč ne? Já jsem se jich něco naháčkovala. Spíš jsem je teda háčkovala, než pletla. Ale pletený bych si chtěla taky zkusit. Udělám nějaký vnučkám. A i sobě asi. No, tady je má hezky na těch vlasech. No s těmi. Tady ty jsou teda háčkovaný a ty druhý jsou pletený, no. Prostě jde to plíst i uháčkovat, takže holky, je jedno, jestli umíte háčkovat nebo plíst. A vypadají ty gumičky dobře. Teď se nosejí hodně i jako náramky, nebo se vůbec háčkujou a pletou náramky. To je teď moderní k letním šatům, takže neváhejte. Taková maličkost, i když jste třeba začátečníci, tak budete mít z toho velkou radost, že můžete vlastně nosit ven takovou krásnou výzdobu svojí vlastní. A nikdo nebude mít stejný. Další je to pěkná taška. Taky dobrý nápad na léto. No a to je takový bagl.
Hezky barvičky vystřídaný, vypadá to moc hezky, je to fakt takový letní. No jak je ta příze silná, tak to máte uháčkovaný raz dva. Ještě tu je něco. Jo, ještě by tu něco mělo být. Tady. Tady máme obal na mobil. Těch jsem se nadělala moc. Teď jsme naposled, co jsem dala školičku pletení, tak jsme pletli na mobil. A ve školičce háčkování budeme taky dělat obal na mobil. Ale k tomu se teď hned nedostanu. Tady máme bodíčko. Premňouska. Mě to se zavřelo. To už je poslední. Tady je pletená panenka do kočárku, pramrňouska, do ručičky, aby mohl žužlat, je to bavlněný, tak může. Akorát bych tam teda nedávala tu šňůrku kolem krku, jo, to bych miminku nikdy nedala. No a pak je tu krásná deka. A taky jednoduchý vzorek, jenom vlastně hladce obrace oka. Střídaný. Říká se tomu hrášek. To určitě pletařky znáte. No, pak dál jsou už zase jenom návody. Nejdřív jsou v němčině a pak jsou v angličtině. To samý. Ne, tady jsou jenom v němčině. Tady jsou jenom v němčině. Nejsou v angličtině. On je tam hodně návodů, takže jsou tam jenom v němčině. Jo, on je to dosilný. No, návody zase jsou psaný tak, že jsou jednotlivý barvy rozlišený. Jo, jako to prostě od Schachermayera. V těch jejich návodech je. Jejich časopisy jsou pěkný s pletením, je jich tam spousta. Říkám, kdybyste někdo něco z toho chtěl, tak se nějak domluvíme. Já to zkusím objednat z velkého obchodu tady v Čechách. Něco určitě je na skladě, ale všechno určitě ne. No, tak napište mi a uvidíme, jak by to šlo. No, a o čem jsem chtěla dneska ještě mluvit? Vzhledem tomu, že mě zase zlobilo hodně to srdce a zlobí mě teda páteř a kolena, hodně teda ta páteř moje křivá od narození, prostě mi dělá problémy už od malička a teď, jak jsem starší, tak mi to dělá už větší problémy, tak jsem se prostě zase zařekla, že musím prostě schodit nějaký to kilo dolů. Já nemám s váhou problém, já prostě s ní nebojuju, že bych prostě, jo, ježiš, to je strašný, že mám tolik kilo navíc. Mě to až tak nepřekáží. Ale bohužel moje zdraví má jiný názor. No, tak s tím prostě musím něco udělat. A já celkem dokážu mít disciplínu a dodržovat něco, pokud se na to fakt zaměřím, takže si myslím, že to půjde dolů. Nehubnu nikdy tak, že bych hubla, nevím, 5 kilo za týden, to ani omylem. Prostě pomalu, postupně. Což si pak většinou člověk udrží, pokud neonemocní nebo něco se nestane, tak si to většinou pak člověk udrží. Musíte změnit úplně svůj styl života. No a abych to nebyla sama, tak samozřejmě podporuje Ivka Tvorilka, to je jasný, se kamarádíme, že jo. Většinou si dáváme ráno aspoň kávu spolu, aby jsme pokyceli, co je novýho, a pak si pracujeme každá, co potřebujeme. Ale Ivka si dává detoxy a taky to funguje, pomáhá jí to. Tak je mi velkou oporou v tomhle. No a abych tom fakt nebyla úplně jenom sama s Ivkou, tak jsem založila novou skupinu. Já vím, že už těch skupin máme hafo, ale tahle je vysloveně na hubnutí. Je na Facebooku a jmenuje se Chcete hubnout s babičkou Míšou. Všichni jsou tam vítaný, je jedno, jestli máte 40 kg nebo 70 nebo 120, to je jedno. Klidně se přidejte i ty, kteří jste štíhlí, ale zase jíte zdravě a podělte se s námi o to, co jíte.
jaký máte vlastně den, co v tom dnu děláte. Jo, jak to máte s pohybem, jaký máte jídelníček. Uvítáme samozřejmě i recepty. A hlavně teda zkušenosti. No. Napište, holky, jak to máte s dietama a zubnutím a co vlastně jíte, nejíte, co jste vynechali ze stravy, abyste zhubli. Jo, všechny zkušenosti budou pro nás přínosné a budeme moc rádi, když se k nám přidáte. Takže nás najdete na Facebooku, nová skupinka, chcete hubnout s babičkou Míšou. Já teda to potřebuju ze zdravotních důvodů prostě zlomit. No. Já teda, co hodně teď jsem si nakoupila, co jsem si nachystala, co budu jíst, hodně piju džusy, ty mi nahrazují svačinu většinou. A dávám si hodně tuňákový saláty, ty mám ráda a ty jsou zdraví a je to zdravá ryba, zdravá bílkovina. Mám ráda zeleninu, takže já třeba miluji úplně ledový salát nebo okurkový salát, mrkev miluju. Fakt je, že teď jsem chtěla nakoupit, já teda nakupuju na košíku nebo na rohlíku, protože mám problém si dopravit domů nákup, nemáme auto s dcerou a tady kolem v obchodech toho zase až tolik nemají na výběr. Takže většinou kupuju tady z těch dvou marketů internetových, no a oni neměli mrkev. Jo, prostě mají vyprodanou mrkev, někdy mají zase petržel vyprodanou. Prostě já si vařím hodně zeleninový polívky, ty miluju, ty prostě. A to, když si uděláte zeleninovou polívku a dáte si do toho jenom pár brambor, ne moc, abyste tam těch sacharidů neměli tolik, ale dáte si hodně zeleniny. Můžete tam jako bílkovinu si přidat luštěniny. Sice to je potom víc kalorický, ale to zase není tak hrozný a hlavně bílkoviny potřebujeme. Když tam není maso, tak je dobrý si dát třeba luštěniny. Luštěniny jsou dobrá bílkovina. No, prostě mi napište, moc vás tam ráda přivítám v té skupince, já i Ivka, že ta mě tam podporuje. A napište mi, co vy, jak máte s dietama. Napište mi to klidně i pod video, do komentářů, to je jedno. Ale samozřejmě napište i k pletení, jak se vám líbil tenhle časopis Rodin. A jak se vám ta skupina těch přízí líbí, jsou tam teda jenom ty dvě, říkám, mají jich víc. Je to jedna z jejich novějších řád, jako je Baby Smiles, tak Freundin je taky jedna z novějších řád. Myslím, že jenom rok nebo dva stará, že teprve s tím začali nedávno, není to fakt nic, co by měli už 20 let. Jinak, abych byla ještě taky konkrétnější k Schachenmayerovi, tak vznikly 1822, což je firma fakt s velkou tradicí. Já vím, že už jsem to tu říkala, jenom připomínám. No, co jsem ještě chtěla říct. Jo, já jsem vám vůbec nepoděkovala. No, to jsem ale koza Róza. Moc děkuju za všechny lajky, za všechny komentáře. Moc ráda jsem si je přečetla a těším se na nový. Moc hezky mi píšete, opravdu mě to strašně těší, je to hrozně příjemný si to číst. Moc ráda vám odpovím, pokud jenom trošku vím, když se mě na něco ptáte. Jo, napište o sobě cokoliv, i třeba co děláte, co vás zajímá, co vás baví, kromě pletení a háčkování. Ráda si to přečtu a určitě nejen já, protože jsme tady ta jedna velká rodina, která plete, háčkuje a vyrábí rukama nějaké hezké věci. A je to fajn a nerozlišujeme tu Češi, Slováci, Moraváci, já nevím, Poláci, Rusové. Jo, prostě my jsme všichni Slovani. A my vzájemně si těm jazykům rozumíme a to je úplně super.
No s takovými Maďarami bychom se zase moc nedomluvili. Ale taky nás poslouchají, protože oni dost umějí slovensky, takže tomu taky rozumějí. No ale my jim ne. Ale podcasty maďarský nesleduju, ale třeba turecký, ty jsou krásný. Ty Turkyně jsou taky strašně šikovný. A nebo i třeba, já nevím, Němky. Dokonce mám jednoho oblíbeného autora pletených věcí, Normana, na to koukám, Nýdle, jak má se to jmenuje, Nýdle, něco. Tak toho můžete se podívat, tam mám v naší skupince u babičky Míši a tvorilky Ivky a je to i v činný skupince, nebo spíš naší společný, pletíme s tvorilkou Ivou a babičkou Míšou, tak tam je to taky v souborech, ty zahraniční, na které koukám, tak tam většinu jich máte v tom souboru a můžete se podívat, tak třeba si na ně taky kouknout. Čechy a Slováky tam mám skoro všechny, teď tam nemám ty poslední nejnovější, ty jsem tam nedopsala ještě, ale taky se na to chystám, abych to aktualizovala, že jo, ten soubor, jak přibývají nový den, přibývají. Teď Jivka mluvila ve videu o té Alence, jak ona to má, myslím, krochetby, terapy, Alena. Nebo Alena. No a už jsem dávala, myslím, pod jedno video odkaz, pak je ještě ta Dagmar, ale to si nepamatuju, jak se jmenuje ten její kanál. Je jich víc těch holek teď, co háčkujou nebo pletou a mají nový podcasty. A je to super. Aspoň máme na co koukat, když trikujeme, že jo? Určitě taky koukáte na podcasty, když trikujete. Je to fajn poslouchat, jak někdo něco hezkýho udělal. A my si u toho můžeme taky štrikovat něco hezkýho. Tak, no. Takže budu zase ráda za vaše lajky, za vaše palce nahoru. Moc se těším na komentáře. Hned mi všichni pište. Uděláte mi velikánskou radost. A kdo ještě nemáte odběr, tak si dejte odběr. Musíte kliknout na ten zvoneček. Potvrdíte to. A máte odběr. A vždycky vám to nahlásí, když budu mít nový video. Takhle vám už žádný moje video neuteče. Takže když nemáte odběr, dejte ještě odběr. A budu se těšit snad v neděli nebo v pondělí. Natočím to normální dlouhý video. Dneska jenom takový to trošku pokecání u kafe s nějakým tím prohlídnutím časopisu. Asi to taky tak máte, že rádi takhle listujete u nějakého časopisu, si uděláte kafičko a listujete. Tak jo, tak se mějte všichni fajn, opatrujte se, nezapomeňte teďka pít hodně, když je venku teplo, nezapomeňte na pitný režim, chraňte se před sluníčkem, ať si nezničíte oči, nemáte ječný zrna, ono je to sluníčko teď ještě hodně ostrý, už je takový skoro letní a není ještě úplně takový, něco mezi jarem, létem je. Ale dneska je tam teda úplně modro. Tak jo, tak se opatrujte. Ahoj.